Takže ahoj lidi, u dalšího videa dneska si jdem otevřít Brawl Pass a dát si taky pár her. Prostě to bude takový trošku delší video, prosím dejte like a odběr. A kdybyste nevěděli moje jméno, jsem Brockler a prosím, moc vás prosím o ten like a odběr. Děkuju. A taky možná koupíme nějaký výhodný oferky, to se ještě uvidí, to ještě nevím. Tady máme free box. Power meal. No, není to zase tak špatná věc, ale zároveň to je hodně špatná věc. Snad se nám tady zase to padne něco dobrýho. No teda spíš. Chtěl bych si koupit jakýkoliv SpongeBob skin, ale prostě bych si nějaký rád koupil. Hele, co to tady máme? To je hezký tady to. Že bych si to koupil. To je dobrý, ale nejdřív si jdem trošku udělat questy a jdem otevřít trošku Brawl Passu. No tak na co máme questy? Takže máme na duo questy a já si na duo vezmu asi. Schválně napište do komentářů, s kým mám další video hrát. Já si teď na duo vezmu asi Max. Dobrý, tak můžeme jít na to. A počkat chvilku. Dejte mi chvíli, hned přijdu. Už jsem tu, omlouvám se za zdržování, ale jdem na to. Tak, jdem si zahrát duo, jdem splnit nějaký questy a otevřít Brawl Pass. Snad nám tam padne něco dobrýho. A rozhodně bych strašlivě poprosil, dejte like a odběr, prosím vás. Neptal jsem si to nikdy. Jindy jsem si nepřál víc, abyste dali like a odběr. Prostě mě na tom mega záleží. Já mám 3 odběratele, takže děkuju všem, co dali odběr. To je pro mě fakt jako něco mega obrovského. Znamená to pro mě mega moc. A fakt prosím vás, dejte like a odběr. No, 2 power-upy máme. Dobrý, už máme frenda. Tam někdo byl. Snad nás teď někdo nezabije. Ježíš, trošku se mi to laguje. Sakra, jsem nahoře. El Primo má hodně hápek, to je špatný a mega třeba. Doprčic, ne, jsem mrtvej, no nevadí, hele, stane se. Ale 3. místo, -5 parku. Špatný, ale dobře, no tak radši si půjdu otevřít ten Brawl Pass. Dobrý. 1000 blingů, dobrý. Tenhle hezký players pin. 100 blingů, 1000 coinů, nejlepší věc na světě. Naštvaný SpongeBob pin. Hele, tady máme 100 kreditů, 10 gemů, pin, 1000 powerpointů, 100 blingů, 100 kreditů a tu pin. Legendary, please. Epica skin? No tak ten ještě nemám.
Ten skin není teda moc hezký, to musím upřímně říct. Už máme 3000 krusty cash. Počkejte, tady mám ještě nějakou free věc. Jo, kredity. 5 kreditů, to je strašně moc. Jo, počkejte, mám další free věc. Jo, to si ti dává asi zdarma. Dobrý, tak jdeme ještě hrát. S kým si zahrám? Asi já bych si zahrál s Lowem. No, zahraju si s Lowem. S ním jsem hodně dlouho teď konc nehrál, tak teda jdeme na to. Nevím, jestli mě úplně nejlíp vidíte. No, tak jsem... Teď mě asi neuvidíte, no. No, takhle jsem moc netrefil tu částku, hele. A prosím, fakt dejte odběr, moc prosím. Já vím, že možná si řeknete, že tady to je blb, ten neumí vůbec natáčet videa. Já jsem začátečník, prostě včera jsem teprve začal točit videa, no. Tak prosím, moc vás o to prosím, dejte like a odběr. Tak to jsem mrtvej. Jsem mrtvej. Netroufám se na tu blbinu. Dobrý. To bylo jasný, ale třetí místo to mi dalo alespoň plus 2 pohárky. Tady vidíte. Ano, dalo mi to plus 2 pohárky. Snad, když upravím tady to video, půjde slyšet líp ten hlas, protože nevím, jak je to slyšet. Podle mě to je slyšet mega špatně. Což je pro mě normální. 10 powerpointů. Tak jdem znova dua. Někdo tady má skin na to. A teď nevím, jak se jmenuje ta. Jej, mi zhasl telefon, to nesnáším. Tak abyste to tu líp viděli, ok. Lilina je OP. Do prčic. Lily mrtvá, týpek, nevím, jak je na tom. Tak tady to je fakt velký zápas. Nerozhodující kolo. Ajajaj. Kolikátý místo? Čtvrtý. No tak to dostanu minus 3 pohárky přesně. To jsem o tom očekávám. Hej, tak já budu hrát s někým mega lehkým. No, jako prostě, na který mám mega málo pohárku. To se nechci hrát s Bullem, protože ten, jako mám na něm jenom rank 8. A to... Tak já si zahraju asi s Barlem, toho dám na 15, nebo... No, tak s Barlem, nebo s Shelinou. Tak já si zahraju asi s tou Shelinou. Schválně, jak je dobrá. Podle mě to vyhraje. No tak to teda, podle mě to pochybuju, že vyhrajem. Podle mě to nevyhrajem. Hele, s Crowem, kokos mám na ní nějak moc. Nevím, zdá se vám to asi bledý, ta obrazovka, že jo. Fantastiko, mrtvola. Dobrý. No přesně, řekl jsem, že vyhrajem a prohrál jsem. To je úplně minus 100 rank. Ty kokos, tak já si zahraju asi fakt s tím Bullem. Já nemám na vybranou. Fakt nemám na vybranou. Tak jdeme na to. Tak tady to je poslední hra. Snad doděláme alespoň kus Brawl Passu, protože já ještě budu zítra farmit Brawl Pass.
Bull je mega špatný. Tak špatný, že... Teď se mi to seká. A tak to jsme mrtví oba. Bull dává za 800. Tak já jsem nevěděl, že takhle řve ten Bull. Ne, prostě hej. Nemožný. Yes! Ten bude mít teď pořádný plus. Hej, co dělá ten typek? Jo, dobrý. Jo, dobrý. 2-1. Jsem tady. Zničím vás! Dobrý. Trošku řvu. Tolik questíků. Epika. Hej, kolik ještě epických stardropů nám na tohle video padne? Kolik dostanu těch? 64 XP. Dobleru. Hej! Proč? No dobrý. Ajajaj. Tak to bych si rád jako otevřel. Tadyhle to, ale jako prostě... Já na to nemám ty Krusty Cash. A oni se už v shopu nenabízejí ty Krusty Cash. Jako kdyby se tady, co já vím, nabízeli, jako já tím myslím, jako kdyby se tady nabízeli, co já vím, těch pár tisíc Krusty Cash, abych si dokoupil gemy, které jich mám teď, já nevím, jde to vidět? 24, no tak, no ale zakončíme to úplným pač. No prostě tady to už je asi konec videa, protože nemám co říct. Omlouvám se vám, že mám tak špatný konec videa. A ahoj, doufám, že se vám tady to video líbilo a děkuji, že jste ho dokoukali do konce. Snad tady na tom videu bude hodně zhlédnutí. Tak čau!